posteli zlobíš, tak oproti mě si nevinná. Miluju tam, když se směješ, si hrozně roztomilá. Čauky! Vítejte u našeho videa. Dneska vám budeme odpovídat na otázky. My nedávno jsme dali na Instagram anketu, ať nám píšete nějaké otázky. Tak a teďka jdeme vybrat nějaké otázky z vás nejlepší. Tak, jdeme na to. Na jakou tam máme? Kolik vám je let? Mně bude 13. Mně bude 12. Tak jo. Další otázka. Kolik dětí chcete mít? Já bych chtěla mít asi 2 děti. No já taky. Možná 3 až 2, no. Tak, Sofie. Další otázka. Máte krašové? Jistě, že? To je jasný. Tam je tolik těch otázek úplně. No, dáme všechno do jednoho videa, ne? No, tak. Třetí otázka. Vaše oblíbené jídlo. Za mě rozhodně sushi. No, pizza až sushi, no. No, i ten hambáč je výborný. No, pizza a sushi, no. Prostě vedou. Ale sushi je miluju. Naše oblíbené boty. Jorny a Dunky, Nike. Jakou máte značku telefonu? Já mám iPhone 11. Já mám Motorola nejnovější, nebo aspoň byla nejnovější. No, je nejnovější. A oba dva jsou fakt super. Další otázka. Z toho vyjela. No. Máte doma kočku? Ne. Ne. Jako když jsem byla menší, tak jsme měli kočku. Ale už nemáme. Tak. Máme tu další otázku. Váš oblíbený seriál? Seriál. Za mě Papírový dům a Wednesday. No, za mě Stánek z polibky. To je takový seriál, má to 3 díly. Právě. A asi podle vás budu staromódní, ale rozhodně Ordinace v růžové zahradě 2. No tak ne. Co? A mě ne. Co jsi to chtěla říct? Co jsi to chtěla říct? Jo, ještě jeden seriál. Je to Hra na oheň. Squid Game. A tam co to je to... Jak se jmenuje ten film? Tak, máme tu další otázku. Co plánujete v létě? Nějaká dovča? Ano, plánujeme dovču, plánujeme Krétu, na Řecku samozřejmě. A jinak moc se těšíme. Moc se těšíme a jinak budeme trávit u bazénu a přespávačky. Určitě, jestli budete chtít, tak natočíme vlog z Kréty. Jo. Nebo určitě ho natočíme, takže se můžete těšit. Bude to až sice v srpnu, ale i tak aspoň se můžete těšit. Jo. Takže. Ještě mimo videa chtěli bychom vám představit naší stránku instagramovou Estetik náramky. Je to naše... A někdo to už zná a napsal tady, jaké děláte náramky. Děláme podle objednávek, samozřejmě si můžete u nás objednávat. Jak LGBT, prostě tak normální, estetický, emo, prostě různý druhy máme. Můžete si to i napsat, i na ten internet a my vám to uděláme. A prostě vyzvednutí je tady, nebudu to říkat, ano. Je to na Instagramu. Adresu máte na Instagramu a samozřejmě rezervování náramku napíšete do DMs. Ještě na konci videa vám řekneme přesný název i fotku našeho Instagramu. Takže nezapomeňte dát follow a vybírejte si náramky. Samozřejmě všechny náramky tam nemáme, protože my děláme většinou podle objednávky. Třeba nám nějaká slečna napsala, jestli bychom udělali s jejím jménem růžovo-bílej náramek a její jméno. Poslala nám takovou představu a to jsme ji udělali a přišla se ho vyzvednout na naší adresu. Takže to je trošku mimo, ale sledujte. Tak, máme tu další otázku. Holky, můžu se zeptat, líčíte se? Jasně, že? Jasně, že se líčíme. Někdy můžeme udělat vlog líčení, třeba až budeme mít přespávačku, můžeme udělat i vlog na přespávačku prostě. A víte co? Tak jo, v pátek budeme mít svoji přespávačku a to bylo u dnešního videa vše. Tak zatím papa. Papa.